Ahojky, já vás všechny moc zdravím. Dneska trošku budu svítit asi jako rajčátko, protože já jsem byla venku, byla jsem na větru, protože dneska tam krásně fouká, je tam fakt jako příjemně mrazivo až. A byla jsem nakupovat takový to předvánoční, chápete, je potřeba prostě nakoupit nějaké věci a tak. Takže jsem tak jako běhala, takže jsem tak jako ošlehaná od větru. Takže dneska budu fakt svítit jako rajčátko zřejmě, protože ta pleť se nějak nechce moc uklidnit a nechci na ní dávat vůbec nějaký pudry nebo make-upy, prostě tohle nejsem já. Já radši nechám tu pleť, ať se uklidní přirozeně. Takže si na to zvykněte a že prostě svítím. Dneska svítím, tak. Ale co jsem chtěla říct, já jsem si totiž uvědomila včera neskutečně důležitou věc a moc bych to chtěla s váma pozdílet. Chtěla bych pozdílet to, abyste to nevzdávali. Abyste nevzdávali žádný svůj sen, něco, pro co žijete, něco, čím dýcháte, něco, co vás prostě zažehne, takovou tu jiskru, něco, že když prostě to ať už tvoříte nebo cokoliv, dosaďte si tam jakoukoliv situaci prostě chcete. Takže vás to úplně naplňuje, že to prostě ono, to, co chcete dělat, to, co je ono, nebo to, co chcete v tom svém životě. Ať se ta cesta zdá jakkoliv dlouhá, nebo nemožná, nebo nesplnitelná, cokoliv, vždycky, když tomu budete věřit, tak je to splnitelný, pokud to budete dělat svým srdcem. Pokud to budete dělat svým srdcem a budete to prožívat s tou vášní, tak vždycky ta cesta se otevře. Úplně jedno jaká, ale otevře se. Vždycky se nějaká otevře. Já jsem právě si to uvědomila včera, protože jsem měla v Atošku úžasnou návštěvu a paní se mě právě ptala na nějaké věci a tak jsme jako probírali a já jsem si vlastně uvědomila, že já ty věci začínám, aniž bych plánovala cokoliv, že mi to do budoucna třeba přinese nějaký finance nebo nějakou hojnost. Já to prostě dělám, já to začnu, protože to miluju. Já to prostě začnu, protože to prostě začít chci a vím, že je to to správný pro mě. A to je vlastně taková ta úplná podstata. Já, když jsem vlastně začínala malovat před nějakýma, myslím, 6-7 rokama, 2012 v prosinci jsem vlastně namalovala takový jakoby první oficiální obrázek, ale to bylo jenom suchý pastel, byl to papír, bylo to úplně jako obyčejný prostě, ale bylo to srdce. Bylo to srdce a bylo to namalované od srdce úplně. A já jsem vůbec nepočítala s tím, že bych se tím živila, nebo že bych prostě malovala někdy na zakázku, nebo že bych vůbec měla nějaký e-shop takovýhle. Já jsem se vlastně v té době živila úplně jiným podnikáním. Já jsem dělala v potravinovém průmyslu, já jsem vlastně měla svou vlastní malinkatou cukrářskou výrobnu a vůbec by mě nenapadlo, že bych jako dělala něco jiného, ale to se prostě tak jakoby se skládalo a musím teda podotknout, že v té cukrářské výrobně já jsem zkrachovala. Nebylo to o tom, že bych si vedla úplně skvěle. Já jsem prostě vorala asi úplně, co jsem mohla, jako jo. Ano, šla jsem tam s tou vášní a s tím nadšením, ale já jsem vůbec neměla zkušenosti, já jsem hlavně vůbec nevěděla, co dělám. A nevěděla jsem ani v tom obchodě, nic o obchodě. A vlastně v momentě, kdy jsem začala malovat, tak to bylo jenom takový jakoby únik. Já jsem potřebovala si srovnat myšlenky, já jsem potřebovala, a mě to vždycky naplňovalo, já jsem už jako malá malovala. A tak nějak to prostě ve mně přetrvávalo, takže jsem malovala dál a přitom jsem chodila do práce, a našla jsem si normálně, s cukrárnou jsem sekla, prostě jsem cukrárnu zavřela, a zhodnotila jsem, že prostě to už stačilo a akorát mě to, se to řítilo celý do průseru, do obrovského. A prostě já jsem věděla, že to musím ukončit, věděla jsem, že takhle to dál nejde a potřebovala jsem si srovnat myšlenky, takže jsem normálně šla do práce a když se mi to nelíbilo, věděla jsem, že vždycky jsem věděla, že chci podnikat, že potřebuju tu svobodu, že prostě jsem ten člověk, že jsem ten typ. Nikdy jsem nedokázala vydržet žádné práci moc dlouho, protože já nedokážu se asi úplně podřizovat autoritám. Já dokážu respektovat. Respektuju člověka a přijímám ho s láskou, ale prostě, když to chci jinak, tak si to udělám jinak. Takže to byl takový základní problém. Vždycky. U mě. A
Já jsem právě nastoupila normálně do práce a u toho jsem si malovala a najednou se to začalo prostě vyvíjet. Najednou se tam naskytla výstava, protože jsem to milovala, protože jsem to dělala tím srdcem. A jsem najednou jednoho dne zjistila, že jsem i nějakých pár obrázků prodala a prostě se to začalo celý nějak, ale to bylo otázka roku, tady tohle, to všechno. Ten vývoj, mezi tím jsem si řešila prostě staré věci, co ještě co jsem prostě měla z cukrárny a takové věci. A najednou jsem si říkala, tak já to zkusím a byl to najednou, to začal být můj sen, že chci malovat, že mě to fakt baví a fakt mě to naplňuje. A je to úplně jiný pocit, než jsem měla kdykoliv jindy, že prostě takovýhle pocit jsem nikdy neznala. A byla jsem v tom najednou šťastná a byla jsem v tom úplně, to jsem prostě byla já. Najednou jsem věděla úplně na 1000%, že to jsem já a to je prostě ono. To je ono a že tohle chci. A šlo to pomalé, šlo to samozřejmě krůček po krůčku. Absolvovala jsem jenom za poslední 3 roky neskutečně moc seminářů, neskutečně moc čeho. Učila jsem se pracovat, jakoby tu obchodní činnost, abych nedělala už ty stejné chyby, což jsem potřebovala. Potřebovala jsem se začít fakt vzdělávat, potřebovala jsem tady tyhle všechny věci. Ale jak říkám, šlo to krůček po krůčku. V životě by mě nenapadlo, že budu mít nějaký e-shop nebo něco a hlavně by mi v životě nenapadlo, že si ho udělám celý sama. Že, protože já jsem třeba neměla na to ty finance, abych prostě někomu dala ty tisíce za ten e-shop, aby mi ho vytvořil před těma 3,5 rokama, nebo když jsem ho vlastně začala dělat, když jsem se rozhodovala, jestli e-shop anebo výstavy, což mě naplňoval víc ten e-shop, víc jakoby ten digitální svět. Mě to baví. A takže jsem prostě začala. Začala jsem zase krůček po krůčku. Trvalo mi to rok a půl, než jsem ho celý vytvořila, než jsem ho vůbec mohla spustit. Než jsem ho vůbec spustila mezi lidi, že jako nějaký e-shop mám, jo, že prostě to funguje. Než jsem si byla jistá, že všechno je propojený, že všechno prostě naprosto funguje. A dělala jsem to tady na počítači, který už je 10 let starý, ten noťas. To je možná i 12, myslím, let starý noťas. To je prostě dědeček. Barvy už skoro nefungujou, ale já tím chci říct jenom, že začněte. Nemusíte mít ty nejlepší vybavení, nemusíte mít prostě na to totální zázemí. Já začínala taky úplně s ničím. A jde to, když máte tu obrovskou vášeň pro to, když to prostě chcete, běžte ten krůček po krůčku a ten vesmír vám to začne plnit. Ten vesmír prostě vám začne dávat nabídky, začne vám to najednou chodit do toho života a budete to milovat a dělejte ty věci prostě s tou vášní, dělejte to s tou radostí. A samozřejmě ta hojnost z toho je potom, protože je to potřeba, aby ten koloběh fungoval. Vy něco vydáte, zase něco přijmete. To je naprosto v pořádku. Ale nemějte to jako prioritu. Nemějte to nikdy jakože takový ten tlak, že co teďka budu dělat, abych vydělal peníze. Někdo to tak má. A to je taky jakoby v pořádku. Ale já tam mám to srdce a mám tam to, že to prostě miluju a že bez toho nemůžu žít. Nemohla bych dýchat. Já prostě díky tomuhle, nebo ne díky tomu, já s tím dýchám, s tím jsem to já a to jsem prostě já a to je prostě ono. Takže buďte tím, čím chcete být vy a nedívejte se na ty překážky, ale dívejte se na to, dívejte se na ty nabídky, nebo jak to mám říct, na ty příležitosti. Vnímejte ty příležitosti a vnímejte to, jak to milujete a prostě soustřeďte se jenom na tu danou věc a užívejte si to, když to tvoříte nebo když je to cokoliv. A ono se to otevře, posune se vám to dál. Nikdy se nenechte porazit tím, že třeba nemáte to, jak vyrobit, nebo nemáte na to třeba finance, tak začněte sami, třeba jak já s tím e-shopem, prostě si řekněte OK, tak já to zkusím a buď to dokážu, nebo ne, buď to se mi to povede, nebo ne, no tak se z toho nezblázním, půjdu zase dál, zkusím něco jiného, někde jinde, jako jo. Vždycky ta cesta se nějaká otevře. Ale stojí to prostě potom za to, protože když se podíváte zpátky, tak si řeknete, wow, jakože je to neuvěřitelný, že
že by to člověka nikdy nenapadlo, že dostal obrovský dar. A samozřejmě člověka občas mě fascinuje, nebo ne fascinuje, občas mě tak jako zarazí, protože samozřejmě slýchávám, že je úžasný se narodit s darem, nebo že je jednoduchý se jako narodit s darem a že tím pádem mám jednoduchý to, jakoby to malování a to. Hele, jasně, určitě, jako ne každý má dar malování, ale každý máme nějaký jiný dar. Někdo má, někdo zase umí, já nevím, něco jiného. Každý umíme něco, jako jo. A každý člověk se musí, nebo ne musí, ale se potřebuje vzdělávat, pokud něco chce v tom životě nějakým způsobem, jak to říct, vytvořit a tvořit to dobře a tvořit to s tím proudem, tak se potřebuje učit a potřebuje se přizpůsobovat. To je přesně ono. Já jsem třeba měla absolutní nedostatky ohledně obchodu, ale absolutní, jako jo. A prostě totální. Když to potom jako člověk vidí zpětně, co dělal za chyby, vím, že teďka, kdybych měla cukrárnu, už to dělám úplně jinak a myslím si, že by to bylo úplně v pohodě. Ale bylo to. A já do stejné řeky asi znova nevstoupím už nikdy, ale nikdy neříkám nikdy. Jenom tím prostě chci říct a ukázat to, že když něco chcete, tak prostě si zatím běžte. Ale běžte ten krůček po krůčku a vždycky se to nějak otevře a běžte tím srdcem. Hlavně otevřete to srdce a dělejte to, co milujete a dělejte to z vášní. A dělejte to úplně, prostě proto dýchejte. A ty lidi pak budou taky dýchat. Budou dýchat s váma. Protože to je to nádherný na tom. Protože já zase mám svoje třeba, jak to mám říct, kam chodím nakupovat, co je oblíbený, třeba paní, co mi šije, oblečení a tak. A já zase dýchám pro ní, protože, nebo dýchám s ní, protože ona mi krásně šít, fantastický mě prostě šije mikiny a takový jakoby tepláko kalhoty a prostě všechno možný. A já si konečně připadám, že to jsem prostě já, že to je to moje jakoby já, že takhle prostě začínáme nějakým způsobem fungovat. A já její tvorbu miluju a to je prostě přesně ono, že každý si nachází ty svý lidi a prostě to funguje a třeba vy můžete někomu v něčem pomoct, můžete mu v něčem dělat radost. Někdo třeba může milovat uklízení, mě teďka napadlo, jo, že jako uklízecí firma je úžasná. Pokud to já bych se přihlásila, ne že bych uklízela, ale já bych potřebovala uklízet, protože já tím prostě já jsem pořád permanentně ponořená v tom tvoření, takže tady tyhle věci mě někdy trošku unikají, to se přiznám. Ale netrápí mě to, takže to je takový. Ale jako líbilo by se mi tady nějaká paní jako na úklid. To možná i vystřihnu, protože to jako ne, ale tak jak normálně videa nestříhám teda. Každopádně prostě jsem asi řekla úplně všechno, co jsem mohla. Doufám, že vám to nějak pomůže, že vám to tu cestu ukáže. My jsme právě včera totiž probírali s tou paní, ona se mě ptala, jestli ty organity, jestli jsem jako cíleně nějak začala, že už jsem věděla, jak je, ne vůbec, já jsem nevěděla, já jsem vůbec netušila. Já, když jsem začala dělat organity, tak já jsem si koupila dvě malé pyramidky silikonové, prostě, jako které se dají sehnat úplně kdekoliv. Koupila jsem první pryskyřicí, která šla kolem a prostě jsem začala. Já jsem vůbec nevěděla, co to udělá, já jsem vůbec nevěděla, co to spustí. Já jsem ani nad tím nepřemýšlela prostě, jestli to, že to budu dělat jako na to vůbec. Já jsem prostě věděla, že to chci dělat, že to prostě úplně mi to táhlo a přitahlo mě to, ty kameny. A to všechno, jak to budu skládat dohromady, já už jsem si to dokázala úplně představit, tak prostě zase jako jedu. A najednou z toho vzniklo to, že si formy děláme sami, že teď se stala neuvěřitelná věc, že se prostě pyramidy skoro totálně vyprodali před Vánocem a zase vám teda neuvěřitelně moc děkuju. To byl pro mě obrovský šok a bylo to nádherný zároveň. Já jsem vůbec ničím takovým nepočítala.
Takže já jsem, bylo to teda na knop všechno, ale zvládlo se to a já moc fakt za to děkuju. A to je přesně ono, když to děláme srdcem, tak to je ono. Takže tvořte srdcem, tvořte a žijte srdcem a hlavně prostě si ten život užívejte. A nehažte vidle dožitá jenom proto, že se něco napovedlo. Jsou těžké chvilky v životě, jasně, každý máme nějaký. Tak si třeba pobrečte, vyvstekejte se, můžete se zamlátit do posilovny, do pytla nebo něco, ale pak si řekněte, že jdete dál a že to zvládnete a mějte tu trpělivost sami se sebou i s tou danou věcí. A věřte, že se prostě s ní plní, protože to stojí za to. Stojí to za to. A já myslím, že k tomu není asi potřeba vůbec nic říkat. Já jsem to potřebovala předat dál, tady to. Věřím tomu, že pár z vás třeba to zrovna teďka potřebuje slyšet. Takže tak. Takže se mějte krásně. Mějte se úplně fantasticky. A asi se už do té doby neuvidíte, nebo vy mě neuvidíte. Takže vám přeju nádherný svátky. Nádherný, úplně prostě prožijte si to v klidu, v harmonii, v bezpečí toho domova, té rodiny. A mějte se krásně a když mě budete chtít písnout, tak mě určitě písněte. Teď už je prostor, takže už začnu odpovídat. A těším se na další videjko a těším se zase na vás, na všechny, zase na další nějakou akci. Mějte se krásně. Ahoj!